garish wadam. Winjar alajarish. Hatakar. Guarpeti pacharish. Harish. Si balti yiguarish. Ma. Ul udams. Winjar. Waita waika. Waita salwa. Takar. Palhur. Winjar laja daos. Zdraví vás, Maldru, dalšího pokračování Far Cry Primal. Tady jsme měli menší shrnutí předešlých dílů a nacházíme se ve vesnici, kterou jsme naposledy dobili. A hoří nám tu krásný táboráček, ale máme noc, takže predátoři mají pré. A sakru, co se mi to nepodařilo ulovit, dámy a pánové. Těsně potom, co jsem to vypnul, se mi konečně podařilo právě že pod rouškou noci přilákat tohle krasavce. Jo, dámy a pánové, vzácný černý jaguár. To jak se taky skrčil. Dobře on. Když se na něj podíváme, tak samozřejmě chtěl jsem chytit jaguár, ale tak sakra, když už máme vzácního černýho, který je ještě o trošičku silnější. Why not? Tak. Viděl bych to tak, že dneska se pokusíme naverbovat tady řemeslníka Vogaha. Koukám, tady už jich je docela hafo. A cestou to tady vememe přes střed kmenů. A pokusíme se osvobodit zase nějaké ty venži, aby nám vzrostla populace naší krásné, malebné, pravěké vesničky. Tak jo, nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole odběr mému kanálu. Vedle odběru kliknout na zvonečko, abyste nepřišli o žádná moje nová videa. Dole v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde je veškeré info o natáčení a kam též vkládám nová videjka. Oh, něco mě pronásledovalo. Jo, takže čuník mě tady chce napadat, jo. Tak jo. To se mě hrozně líbí. Tak. Kopí máme a teď z něj máme i to masíčko. Kam pak běžel náš černý panter, jak mu krásně svítí očka v té tmě, to je úplná nádhera. Každopádně k střetu dochází tamhle. No, tamhle to jsou jenom kozy, tak je to dobrý. Jak jsou to jenom kozy, tak je to v pořádku. To bude nejspíš nějaký jaguar normální, bílej neřád. Tak. Co pak se to tady děje? Aha, já si musím zadat ten quest. Tak fajn. Dáme pokec. Čauham hi načarš. Koji načem dahaš? Učauham hai. Izila šanči. Winja braštar sapal tausmas. Jasně, špinavou práci musím odmakat já. Zrovna mi začíná svítat, což je příhodný, nemusím se tady plížit pod roučkou noci. Ovšem, jo, my máme jít zase sem konc. Zrovna jsem to přeplaval. A zase mě to nutí jít na druhou stranu, no, tak to je bordel. Doufám, že mě tady nezačne okusovat zase nějaká pravěká piraňa. No alespoň zeberem nějaký ten jižní prach, nebo co jsme to vůbec vzali teďka? Břidlici, no nic moc. Tak, střed kmenů, jeden dovednostní bod, to je taky právě jeden z důvodů, proč je dobrý tohleto dělat. Velmi rychle naženete dovednostní bodíky, který pak samozřejmě můžete rozdělovat k těmhletěm, řekněme, talentovým bodíkům. Nebo spíš talentům, ne talentovým bodíkům, talentový bodíky dostávám. Ale prostě kupovat si za to talenty, které jsou fakt jako slušný. Co si budem povídat? Tohle beru. Tak, máme se dostat do tábora. Jeskyně slunečních chodců. Budeme pěkně pomaloučku, polehoučku. Tady máme hromadu. Hromadu nějakého bordelu. A co to znamená?
Dobře, zapálili jsme šíp. To je krásný, teďka sice vidíme, ale oni uvidí nás taky. Co kdybych to schválně střelil do těch kmenů? Začne to hořet, že jo? Ale za jakým účelem? Jo, takhle, my máme spálit ten izilský tábor. Tak, to už je mi jasný pak. V tom případě spálíme úplně všecko. Tamhle mám roužek. Nějaký malej, který mi pravděpodobně udává progres našeho snažení. Tady jsou myslím lehce mimo. Já musím jít tímhletým směrem a doleva. Tak, tak, tak. Šíp je zapálený. Musíme hodně opatrně. Sakru, potřebuju šípy. Potřebuju víc šípů. Nějaký to masíčko. Začínám hořet, to se mi nelíbí. Tak, tady čičince dáme taky. A vzhledem k tomu, že... já jí to házím rovnou na zem, jo, tomu jaguárovi, OK. Vzhledem k tomu, že tady máme teď hodně mrtvolek, takže... o maso by mělo být postaráno. Relativně. Za to. No popravdě nevím, co všecko mám spálit, protože já jsem už spálil jako docela dost, koukám. Aha, počkat, tady máme něco. Takže potřebuju oheň. Jelenuše mám taky spálit? Evidentně ano. Pěkně mu liskneme do škeble. No asi pokaždý, když dosáhneme určitýho progresu, řekněme v tom pálení, tak přiběhnou další enemáci a pokusí se mě zastavit. Krása. No, teď jich je docela hodně, koukám. Tak, a tady mě stačí jenom... Nestačí. Dobře, jaguáre. Tohle musím spálit, určitě to musím spálit. Tak, a čičina se postará o zbytek. Tak se mi to líbí. Jenže já právě potřebuju šípy a potřebuju maso. Jedno masíčko tady pro jaguára. Tak, tohle jim spálím mile rád. No, hoří to krásně. Myslím, že by to mělo být už téměř všecko. Tak, teď už jenom uniknout z oblasti. Tak
Sakru, chtělo by se to malinko vyléčit. Pozbírat nářadí. Nadělat si šípy. A padat odsaď. Tady už toho stejně moc nenaženem. Jo, a myslím, že ta dma se přesně přišlo do jeskyně. Super. Tak šup, zkušenosti. Budou nějaké? Jo, je to tam. Dovednostní bod bychom měli dostat. A mezi tím já si označím tady frajera. A pokusíme se k němu vydat. Je to 340 metrů. Alias kousíček. Koukám, označování funguje velmi dobře. Akorát to míření, to je trošku pain. Pošleme tam micinu. To bude asi úplně nejlepší. Ona se postará o zbytek. Oh, co to je? To je nějaký had pravěkej. Nepříjemná záležitost. Sakra, začíná se mi to nějako pocukávat a to se mi vůbec nelíbí. No tak, mazej jezevče. Tak. No ale ty cukance, to je docela voprus. Každopádně na jezevca si vyprdne, i když koukám, že frajer po mně už jde. Je prostě na hulváta, půjdeme tam, kam chceme my. Tak. Cože? Ono mi umřelo. To ne. Ne, zvířátko. Já víš, že tam řeveš o pomoc. Však už běžím. Tady se necháš kilnout obyčejným jezevcem, no to si ze mě děláš srandu, ne? Najez se a padej. Máme co dohánět. Tak. Samozřejmě dobrý po cestě pobrat nějaké to dřevo. Páč, výroba šípů něco stojí a... Wow. Ale jako grafika vypadá luxus. Přístřeší ztracených. Lelelele. Tak fajn. Akorát já se budu potřebovat dostat tady nahoru. Jo. A už vím kudy. Tady ta kar vyšplhá po nějakých těch liánkách. A bude dobře. Tak. Nazdar, frajere. No do pytle, ale co ty záhryzy? Co to má znamenat? Ty, on tady po mně chčí, je normální. To si děláš, prdel. Počkej, já tě ho uříznu. Já tě ho uříznu, šmejde jeden. Tak fajn, jsme v pasti. Toto zvíře mě sem nemůže následovat. Máme utíct z jeskyně. Na výběr toho moc nemáme. Wow. No, tak je mi to úplně jasný. Kudy utečeme? A jak? Každopádně doplníme si
nějaký ty surovinky, který nám tady ta jeskyně nabídne. No a co pak máme tady? Základní léčení, drsné léčení. To je hezký. Odolnost proti ohni, pachová kamufláž. Posílení rychlosti. Zajímavá komba. Nicméně teď je nepotřebuju. A viděl bych to na zapálený šíp. A tady je pytel. Ten samozřejmě prohledám. Tak. Teď už jenom jumpnout dolů. Chtěl... No, tak dobrá, skočíme dolů. Uvidíme, kam se dostaneme. Tak. Ohohohoho, tohle se mi nelíbit. Vzhledem k tomu, že mě tady nemůže následovat zvíře, tak bych řekl, že tady bude nějaký medvěd. Že on frajer vždycky nás uvězní. Sakra, nemám ten hák ještě. Mačkejte, ne, OK. Pojď, dej čičince pořádně na frak. Tak tohle bude škaredý. Zdá se, že on tady úmyslně... Sakru. O jedno kopí jsem přišel. Uhohoho, jak nadskočila mrcha jedna. Ale mám ju. Takže, stručně řečeno. Vždycky někoho uvězní. Udělá tam falešnou podlahu v domněnce, že nebo jako on dobře moc ví, že každý jakoby uteče. Že to každému pračlověku dojde. Že může skočit do téhle jeskyně, ale... Pokud tak člověk nějaký udělal, skončil velmi špatně, protože tady čekalo tady na něj velmi zlé překvapení v podobě tohohle jaguára. O, teď jsem zapálil sám sebe. Nádhera. No vida vida, tak konečně jsme získali lezecký pařád. Našli jste podivný a užitečný nástroj, hledejte ikony, jasně, které nám můžou při chycení pomoct. Alias Far Cry 4, že jo, takže... Tak. A úchyt máme tady. Takže se zaháknem. Lezení funguje stejně levou myší a je dokonce i rychlejší. Super. Já teda doufám, že už tady nebude nějaký jiný bojování. Tady to můžeme nechat spálit. Protože za tím se nachází nějaký pytlík. Někde. Asi. Možná. Rákos dvakrát. No. Žádná sláva. Tak, můžeme jít dolů. Nebo se skočit. Počkat, jak to tady je. Dobře, půjdeme dolů. Standardní cestou. Pokud mě tady něco nesejme, tak by to mělo být v pohodě. Takže já stejně musím hodit rozběh a ve sprintu vyskočit nahoru.
Ty brďo, on se zachytil. Hezky. To jsem nečekal. Spíš se bojím toho, když je tady tolik krve, že... Cév odpojit? Tak to jsem tam mohl skočit rovnou, ne? Ne, já se trošičku sesunu. O la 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 la. Ne, jdeme nahoru. K sakru, tady jsou jeden, dva. Tamhle je třetí. Tohle je hodně hnusný hnízdo, takže se trošku rozhoupeme a pokusíme se dostat sem. Pojď, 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 to je ono, aho. Ty brďo, fuj. No, my bychom mohli v podstatě ty jaguáry jednoho po druhým takhle ustřílet šípama. A oni nám vykrvácí. Koukám, stačí dva šípy a je vymalováno. Sakren, trošku chce to ten aim. A je to. Teď už můžeme bezpečně jít dolů. Jaguáří kůže si samozřejmě vemem. Jak jinak? A když jsem to mohl udělat mazanějc, že jsem si jaguára mohl ochočit. Jo, to mě nenapadlo. Hodil bych tady návnadu a v momentě, kdyby ten poslední vaštil... Tak by byl můj potom. Ale máme černého vzácného, tak na co potřebujeme tady nějakýho bídáka. Počkat, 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 počkat. Tohle se mi nějako nezdát. Aha, já potřebuji sem. Takže já jsem s nima vůbec nemusel bojovat. A tak nevadí. Naděláme nějaký šípy, palice máme, kopí máme, všecko v pohodě. Jo, a tady budeme mít hák z háku. Tak, v pasti dokončeno, teďka bych mohl víceméně... Máme prostudovat... jeskyní malbu. Otázka je, kde se ta malba nachází. Nic, jumpnem dolů. Wow, divím se, že jsem si nerozrazil palici. Ale je to fajn, že už se můžeme dostat na nějaká ta vyvýšená místa. Jeskyní malba bude někde tady. Stoprocentně. Tohle má být ta jeskyní malba, jo? Kus krvavýho fleku na skale. Tohle by mělo být ono, ale... Nebo je to víc nahoře? Zkusím jít ještě nahoru. Tady jakoby něco odpočívalo. Někde. A počkat, tady bylo to je zapálení šípu, to mě moc nezajímá. Jak mám k sakru prozkoumat? Rozbit to tady můžu, to je krásný, ale... Nevím. Prdím na to zatím. Jdeme za dědulou. A asi mu natrhnem prdel. Těžce. Tak.
Samozřejmě se mi tady odkryly nějaký další body, který můžu využít. Počkat, já k němu můžu zajít. Tadma. Jo. Tentokrát už mě dědek nechytí do pasti, alespoň doufám. A překvapím zase já jeho. Oni mu zežrali ruku, jo? To je nepříjemné. Palhu guajfas na majta tiwaj. Na majta. Winja saquin. Pasta. Sai wa shashwai. Hasar urusis. Balvinja, tachis la dai su. Ma hasar urusis, mi pichauda. Shashwai dam. Una tarai, uvincha haguaifa. Budaf, my gal. Sashwal so daishan, hasar urusis, sancha. Hi me. OK. Takže budu hledat pravděpodobně nějaký šutry. A on mi bude vyrábět možná nějaký dobrý záležitosti, ale jaký? No, ruka Daishi je někde tady, ale kde přesně? Nahoře, dole. Ukazuje mi to tady dole někde. A i když teď už si nejsou úplně jistý. Ne, ukazuje mi to tady někde pode mnou. A to je jako hodně vysoko, ale. Ou! Na tohle pozor. Tam já se v podstatě nedostanu. Tak na to prdím. Tak, co pak tady máme a nemáme? Já teďka nemůžu osvobodit dalšího společníka. Máme pátrat po kamenech krve Orosu. Jo, my máme jít sem konc, tak to pak jo. Takže aby jsme dokončili úkol, musíme jít tady tím směrem. Já jsem myslel, že už to je víceméně a ono ne. Prej to na nás dlabe. Jo, zase nějaká ta rybička, takže mačkat esko. Fajn, vyléčíme se a zkusíme ji stáhnout. Kůže ostrozubé ryby. A docela vydrží pod vodou frajer. No, na tohle pozor. Šup, pojď ke mně. Kameny Orosu asi budou lehce střeženy. Ale jenom lehce, tady jsou nějací požírači, koukám. Ale jenom dva. Tak to by mělo být relativně v klidu. Jak se k ním dostat pěkně ze zálohy?
A je to. Oba dva jsou tuhý. Tak to má být. Všecky prohledáme a někde by tady měl být ten kámen, ale kde pak bude? Tady je pach nějaké zvěře, to se mi nelíbí. Skrý s odměnami, to beru. Jižní kámen, severský cedr, ten je důležitý. To každopádně. Oh, to byl nějaký bílej ten. Tohle nební dobré. Hele, hele, my ho ochočíme. A nebo ho neochočíme. Sakru, ten mi asi natrhne. Tak, to je ono. Mačkat A, dobře. Wow, tak to je poprvé, co jsem zařval asi. To popravdě nevím, jak bych měl porazit takovýhleho tygra. Ale málem se mi podařilo ho ochočit, kdyby ta kočka blbá, moja, na ně nezaútočila, tak byl můj. Dobře, dáme si to znovu a lépe. Takže tohle utrhneme, tady dole vezmeme šutr. Vsadím se, že budu muset zase zabít ty dva šmejdy tam. Ale tak stane se. Takže přivoláme sovičku. No jo, jsou tam oba dva. No, teď by bylo aj fajn najít toho predátora. No, teď ho tady asi nesplaším, to je jedno. Jdeme po nich. Už tady vrní. Jeskyní lev, taková škoda. Bohužel. No jo, zvířatka cítěj krev, tak. To je pak nepříjemný, no, pro mě. Tak, posbíráme teda nějaký to cedrový dřevo a tyhle ty ptákoviny. No, ptákoviny, samozřejmě důležitý věci, že jo, jak jinak. Kůly. Zbraně, opasek na palice. OK, my jsme neměli palice? Tak asi ne. Zapálit oheň bychom mohli. Oh, támhle je něco červeného. Jestli to nebude ten tygr. Kočka je na tom zlé, tady dostaneš maso. No nic, necháme ho bejt a budeme hledat tady. Já nevidět moc rostlina, jasný. Takže jednoduchá pomoc. Zapálit
A teď už uvidíme. Tady je samozřejmě nějaký symbol. Tamhle je krev Orosů. Výborně. Tady není nic. Tak fajn. Tady běží nějaký jelínci. Pravděpodobně zdrhají před tím tigrem. Či lvem, či co to bylo. Oh, nekecej. Hop. Do vody za mnou nepůjde, což je fajn. A doufám, že mi tady nezařve Číča. No jasně, že zařvala. No to je úplně dutá. No nic, necháme to bejt. Ať tam umře a... Ouk, sakru bouřka. Zdálo se mi to, nebo jsem viděl blesky tamhle? No fakt jo, hele. Jako popravdě bouřku jsem tady ještě nezažil. No a my se musíme dostat tady nahoru. Fajn. Tady nám něco běhá. Kamenný krev Orosu. Jasný. Máme tady nepřátelé, takže musíme oživit našeho jaguára. Červený list. Červeným listem se oživuje. Tak fajn. Vyšleme tady kamarádku sovu. No a evidentně tady budeme muset vykosit nějaký celý kemp, zdá se. A dostat se sem konc. Dobře, tady vede cesta dolů. Využijeme toho. Jak toho můžu využít víc? Tak, týpek dostal krásný headshot. Žbluňknul do vody. Což je dobře. Tak. Pěkně se pokusím sejmout jednoho po druhým těma headshotama. A už zbývají jenom tři frajeři. A už mě vidí víc frajerů, což není dobrý. No nic, jdeme dolů. A pokusíme se... trošku víc ofenzivně do toho. Krev Orosu, nádhera. Máme nazbírat 4 kameny, aha, tak jo. Další je tady dole. Tady je Rukadejší. To beru. Další kameny se nacházejí kde? Určitě někde tímhle směrem. Dělej, ukaž se. Dobře, chlapce jsme se střelili dolů. A že je tady už docela pěkná hromádka těch frajerů. Tak, krev Orosu další. Krev Orosu dokončeno, jak je to možné? Jsem měl zebrat jenom 3. No, máme novýho vesničana. To je pozitivní věc. Počkat, zdá se mi to, nebo tady je nějaká mrcha?
Ne, on mi řve tady, že je skoro tuhej, no, ale tak jako co já s tím teď? Já se tam nedostanu. Seš blbá kočka, no, tak máš smůlu, no. Proto je dobrý sbírat lístky červený, aby jsme si je mohli hnedka oživit. No a když teda koukám na tu mapu, vyplatí se někam jako... Jakože bych šel třeba na tohle stanoviště Swars, nebo Svaras. Pak tady na táborách dunících vodopádů vlastně bych měl tyhle ty dvě. A zároveň pak splnil tenhle ten quest. Já si myslím, že to bude takový ideální asi. A proveditelný. Tak jo, dámy a pánové, pro dnešní díl to bude všecko. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Far Cry Primal se budu těšit. Čau.